Pavel, dneska jsme šli velice rychle do vedení, to se pak jinak hraje. Samozřejmě hrál se jako super, protože hned v první minutě nebo ve druhé, já nevím, jsme vedli 1-0 a dá se říct, že tu první třetinu bylo Brno lepší, ale my jsme dali dva góly a to bylo důležitý. Jo, bylo možná lepší, ale my jsme přesto šli do kabin ve stavu 2-0, bylo to důležité? Samozřejmě to bylo důležitý a pak samozřejmě Brno ve druhé třetině snížilo na 2-1 a tam jsme tahali za kratší konec, nakonec ten závěr té třetiny byl zase dobrý a dali jsme jim vlastně dva góly do šatny, jak první, tak ve druhé třetině a to bylo důležitý. Na to se chci právě zeptat, vlastně ten tvůj vlastně první gól, náš třetí, chtěl jsi to takhle trfit? Chtěl, samozřejmě, tam jsem dostal krásnou nahrávku od Tenkyho a tou nahrávku před to byla Žabka, ta vlastně vylákala i toho Beka levýho, a takže jsem na tu střelu měl čas, takže jsem se snažil trefit tu zadní tyč. A pátý gol to už byl vyloženě přesilovkový signál. Tak to se hrála druhá lina výborně a takhle to občas zkoušej a jsme rádi, že to vyšlo. Já jsem si všiml, že po pátečním utkání jsi měl nějaké zdravotní problémy, co se stalo? No, najel tam do mě hráč, já jsem tam nechal nohu a votičku jsem si trošičku natáhnul. Dneska ti to ale v ničem neomezovalo, jeden gól, jsi spokojený? To já jsem spokojený s tou hrou, co předvádíme. Ty dva zápasy jsme odehráli výborně takticky, hlavně jsme hodně bojovali, padali jsme do střel a s takovýmhle výkonem můžeme vyhrávat, když budeme hrát na krásu, jak jsme hráli ty první zápasy, tak těžko někoho přehráme. Teď nás další zápas čeká až pátek, co bude v mezidobí? Tak budeme trénovat, co jiného, budeme trénovat a v pátek zápas.